Tak, to by bylo všechno a nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Vasil Fridrich. Vasil Fridrich je můj milý kolega, když jsme se spolu potkávali na večírcích surrealistů, kde on hrál úchvatným způsobem v úchvatných skečích a my jsme s Jiřím Ornestem k tomu četli úchvatné surrealistické texty, třeba taky od Leonida Brežněva a podobných surrealistů. A bylo to moc hezký a na to moc rád vzpomínám a na vás obzvlášť, protože ty skeče byly úžasný a vy jste byl taky úžasný. Ale vy se teď objevujete v úplně takových civilních rolích, jsem koukal. Mm. Poslední jsou asi teď devadesátky, ne? Ano, ano, poslední. Tam hrajete toho šéfa Mordparty, nebo co? No, to je taky velký surrealismus, si myslím. No. Jo. V zásadě, no, no, no. Je to šéf Mordparty a je to vlastně vážná věc. Takže no to nemá vážná. S tím, co my jsme vlastně dělali spolu, tak to nemá nic společného, ale my jsme ten humor si přinášeli mezi klapkama, takže sice to vypadá na obrazovce, že to je děsně jako seriózní, ale to, co bylo mezi tím, tak to vlastně byla stejná sranda, jako jsme zažili my. Ono je to seriózní téma. Mimo jiné, co vy jste dělal v 90. No, já jsem studoval, jednak gymnázium, jednak vysokou školu, takže vlastně asi z těch 90. nepamatuju úplně všechno, protože to byly poměrně jako bouřlivý léta a byl jsem na DAMU a tam se samozřejmě člověk věnuje jednak částečně studiu, ale to není zase tak důležitý, hlavně tomu společenskému životu. Takže no, protože je to příprava na život. No, tomu já jsem se odevzdal plně, takže mám nějaký střípky z 90, ale že bych to měl kompletní, to úplně ne. No. No tak vy jste vlastně studoval, tak to samozřejmě ty školy a to už bylo civilizovaný nějaký? Jo, to myslím, že jo. Už jo, no, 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 on to byl rok 94-95, no, takže tak to bylo po první pěti let svobodného, no, jasně, no. Vyhráte v řadě divadel, že jo? No, no, no. No takhle, já jsem se vyvotravoval skoro všude, no. Ne, ale že je míň divadel, kde nehrajete, ne, no ne, tak hrajete na Zábradlí pořád? Na Zábradlí, no. Městské divadle no, pořád? Ano, ano. Či Nojeráku? No. Ve Švanďáku, na Filovačce, to je dlouhý, možná s tím nebudeme utravovat, kde jo. No my to můžeme zkrátit ve střížně potom, tam dáme titulek, vyjmenovával další divadlo. No ne, ale přitom na druhou stranu já vždycky, když jsme byli na těch večírcích, tak já jsem to měl hrozně rád, ten váš způsob toho herectví. A to je furt stejný, to se nevyvinulo. No to se mě líbilo. Mně to přijde škoda na takový ty úplně běžný postavy, ne, že byste to nezahrál dobře, ale vy děláte taky v rádiu vlastně takový to noční mikrofórum, nebo co? Ano, ano. No. Že vy tam moderujete, že jo? Vy děláte taky, načítáte knížky, jsem koukal. Ano. A vás to baví rádio, že jo? To vám závidím, protože to čtení je šíleně namáhavý, podle mě. Je to pro vás namáhavý? No. Pro mě je to velká radost. Jako já umím číst dobře, jo. Tak zkus, škoda, že tady nemáme nějaký delší text. No já umím číst dobře a velmi rychle. Jo, možná jo. Čtu rychlejš než vy. Myslíte, že čtete dobře? No, já myslím, že jo. A vidíte dobře? Máme nějakou... No můžeme s mobilu si přečíst, no, tak všemně, jo. Tak já můžu vidět trošku hůř třeba, že jo? A jestli můžeme zadat, jestli to má být veselý nebo smutný, že jo, s tím textem nějak pracovat? Nemě jde jenom o to čtení. Jako... No, o rychlost, no, no. Jo, takhle. Ale musí to mít nějakou uměleckou kvalitu taky, že jo? No, no, nemusí. Nemusí vůbec. Nebude jenom o rychlost. To rádi audioknižní vydavatelé uslyší, že to nemusí. Ne, ale my neděláme knížku, my si děláme jenom zkoušku jo, rychlosti čtení. Jo, aha, jo, jenom, takhle. Jo, jako jo, já jo. Nechci dělat, že tady budeme soutěžit v uměleckém přednesu nebo to, ale jak jste se tak zatvářil pochybně, si vůbec umím číst. Tak jsem si říkal, co si to strategie neděluje, že za první nedělá machra. No, tak podívejte, tady mám no. Třeba. Tak já řeknu teď a začneme oba na jednou číst, jo. No, co je? Jste mě to nebyl, pobavilo, jak se sněhlo, ne? Nebyl na čtenářských závodech? Ne, nebyl, já jsem tu, no, no, to bylo možná za vás, za nás už se četlo normálně solo. Za mě to nikdy nebylo. Slalom jsme jeli, no. My jsme neměli co číst ani. No. Ale takhle to odevřu a bude, no ne, abyste si nenačítal do rezervy. Takže já to takhle otočím, je to aha. První stránka, kterou jsem našel. Jo. Ale vy jste koukal stejně dopředu, takže máte trošku ne, nekoukal jsem fakt dopředu, ne? Ale ještě jsem chtěl říct, nevím, ale nebudete číst ten nadpis, až to, co je pod tím. Jo, dobře. Jo? Dobře. Mm-hmm. A začneme oba dva najednou a nejde o kvalitu, jde prostě o to, jak to rychle přečteme. Počistou rychlost. No, tak jedeme. Minister dopravy Martin Kupka. Pojďte. Já si ne... No pojďte!
Já jsem se v půlce toho, když jste mluvil, rozhodl, že vás nechám vyhrát, ne, a to jsem udělal. Ne, já bylo, si vyhraju... To bylo velkorysí, si myslím. Ne, Vasile, já si nad váma vyhraju sám. Jo, tak dobře. Tak. To tak takhle je ono, když to bude mít otočený k vám. No, já to dám také, na nulovou pozici. Dobře, dobře, dobře. No. A zase tam ten Kupka nebo něco jiného? Nechal jsem tam Kupku. Nechal jsem tam Kupka? Tak, a jdeme. Minister dopravy Martin Kupka ve středu vlády. Byl jste výborný. Jako mohli bychom do represe. A ne, byl jste dobrý, no. Výborný. Až mě to štvalo. Já to zjete... já jsem nejsem soutěživý, ale rád vyhrávám. No, ale já jsem čet zkrátku plným jménem, vy jste si to tam zkrátil. Fakt jo. A u kterého slova jsem to zkrátil? To nevím, ale říkal jsem si, on je kurva, on to zkrátil. A to vás nemohlo překvapit, tahle ta vlastnost, ale... Ne, ale čtete moc dobře. A ona většina lidí nebo herců neumí tak rychle číst. No tak herci některý vůbec neumí čistit. Některý... No, no, no. Ono to teda pro tu profesi nevadí, že? Nevadí. To někdo řekne, co tam se nečte, to... tam no. Se mluví. No, no, no. No. Já jsem si všim, to je takovej starý zvyk tady, možná to mají posluchači rádi, ale já jsem nějaký vadný posluchač. Já nemám rád v těch věcech dramatizace. Mm-hmm. Víte, co myslím? Ano. Jakože řeknete, a pak ho zatklo gestapo, na to najednou hudba. Odevřete! A teďko. Pač gestapo nemluvilo česky, že jo, moc, no. Gestapo má hnusný hlasy a zatýkanej má nádherný hlas. No, no je... Otevřete! Dobrý den, co potřebuje. Jako, a já si vždycky říkám, to jak pro děti. A stejně tak to nemám rád v těch jiných pořadech, když se mluví o nějakých problémech, nebo a najednou začne hudba. A taky se to bohužel dělá. I v tom mikrofonu určitě dáváte hudbu taky, že jo? Mezi těma blokama, jo, no. No. Tak ono je to ale večerní. Ale dopovídání jo. Ne, to ne, to ne. No a s tím technologickým pokrokem nemáte žádný problém? To snad ne, teda, ne. No, doufám, no, že ne. No nevypadáte na to. Jako umím všechny ty čudliky a to, mačka, to umím, to jde, ale nejsem zas velký fanoušek toho, nejsem odmítač té věci, třeba na tu jednu sociální síť třeba věším pozvánky na mikroforum, v bláhové naději, že třeba pár těch lidí, který tam mám přidaných jako přátelé, že si to poslechnou, tak to dělám, ale to je celá moje činnost na té sociální síti. Ne, to je v pořádku. Ne, já myslel, že jsou lidi, co nesnášejí mobily a dneska už je vyhazujou některý a takový. Jo, to ne, to zase takový, jako mě nebaví extrémně na jednu stranu. No, to no, chápu. Brndám. Jste se polil, jo? Trošku, no, tak dobře. No. No. Tak my jsme nepočítáme, takže tady na utření nic nemáme. Mm. Vy jste asi první, kdo se tady polil. Fakt, jo? Ne, jakože nikdo nežbrndal tady vůbec? Ne, neříkejte. To se tady nikomu nikdy nestalo. A když tady byla spousta lidí nervózních, tak se určitě požbrndali, neřekli vám. Byla, ale tohle se jim fakt nestalo. No. No, tak vy jste první klidnej, co se polil. No. Tak on... Ono hlavně tohle je vlastně k ničemu, když se to vpilo už, že jo? Ono to jako tam může přikládat, ale... Děláme, že jsme zdvořilí lidi, jako no, takový jo, děkuju, nobl vychovaný. Děkuju za kapesní. Prosím, nemáte záč. A prosím vás, tak teďko je, poslední jsou 90. Pak ale vyděláte i na komerčních stanicích, že jo? V takovým tom soap opera seriálu. A ještě něco jste dělal? Ještě něco, teď měla premiéru, taky to teda pro konkurenční soukromou stanici. Měli jsme takový třídílnou minisérii o tom guru Járovi. Jo, o tom Járovi, no. To je zajímavá, no. To je zajímavá věc. No. Co jste tomu říkal, tomu Járovi? Já s ním nemluvil teda. Ne, ale jako tomu případu. Jo, o tom případu, no, já si myslím, jakkoliv jsem dalek jako... Oni divu... teda lidi, kdyby nevěděli, to byl ten, co odháčkovával, takzvaně odháčkovával. Nebo vy byste to takhle měli... on tomu procesu říkal odháčkování a byl to normální soulož pod nátlakem prostě, no. Což my, gentlemani, rádi nemáme, že jo? Na to nesnáším. Souhlas, jinak se nic neděje. No, hlavně mě odporný výraz odháčkovávání. Já to taky už nepoužívám. To je hnusný, no. Taky no. Už ne. No, ne, ne. Kdysi jsem k tomu měl nějakou tendenci, ale od té doby, co to ten blb začal používat, jo, tak jsem tak se na to úplně vykašlal. Ale on je to jako starší už, jo? Je ta kauza. No. Ta kauza je starší, ano. Jestli teda máte o tom nějakou znalost, tak je to člověk, který měl... Ale to jsem já třeba netušil vůbec, to nám říkala, že scenárista Honza Coufal, že to nebylo tak, že to byl nějaký prostě guru, nějaký duchovní vůdce, ke kterému vodili ty holky. On měl celý systém propracovaný, centra jógy, kde se chodilo cvičit, takový systém pseudofilozofie, která se jmenovala poetrie, myslím, a vlastně
ty ženy, které došly až k němu, tak opravdu se vyšplhaly na velkou pyramidu, čili museli splnit spoustu věcí a spoustu úkolů, aby se k němu dostali, takže to vnímali vždycky jako mimořádně velkou odměnu a že dosáhli něčeho výjimečného a velkého, což si myslím, že je taky součást té jako nechutné manipulace, ano, aby se pak dělo, co se dělo. No. Už jsem si zase žbrnul. Zase jo. Já to asi takhle odložím a budu si... A přitom jsem gestikuloval tak jemně, no. Nevím, tak jo? Ono v podstatě, možná se si sem šel vyprat kalhoty, ale... Náhodou mám čerstvě, jsem si říkal, jdeš do televize, blbečku, neber si ty zablácený, vem si nějaký čistý. Jste řádně, jak si... Vy nejste ženatý, ale vaše partnerka je herečka. Ano, no, jasně. No. A vy jste tak, jak si řádně zaopatřený ve svazku, ne? Což znamená, no, že, vám, že mám čistý věci. No, jo, to že vám žena pomůže s oblíkáním. Jo, jakože mi to natáhne ty věci, to zvládám ne, tam. Ne, natáhne, jo, jo. Ne, ale že vám třeba ukáže, kde je skříň nebo tak. Ne, to já mám zmáklý tohle sám. Sám? No, no, no. No, no. A vy to ani nechcete od ženy? Mně to nenapadlo chtít vlastně. Ne. Ne, ne, ne. Mně zase nenapadne, co si mám vzít vůbec. Já vždycky dělám... A máte komínky? Jak komínky? No, jako vyskládaný ráno, co si máte vzít? Ne, komínky ne. Já... Ono to visí na ramínku nějaký. Ne, my začínáme ráno ponížení, aha, kdy já bezradnej koukám, protože to je můj slabý moment, kdy nevím, co si mám vzít. Aha. A žena ví, že jsem nejslabší z toho dne v tenhle moment. A zneužívá takže toho momentu. Takže si to třeba... dává, jako, jo, jo, jo. Co je, co koukáš. A, tak, a pak řekne, tam to máš, vem si to. Kde? No, ale já pak tam jdu, ale pak si třeba něco... Je to ne. Na večer. No, nebo tak. A já jsem tak oslabený. Vy nejste ráno oslabený? Já mám silný momenty ráno. Vy jste ráno no, silné? Nesmírně. Kolik chodíte spát? Tak kolem jedný, druhý většinou. Já taky. No. A kdy máte ráno? Ráno, tak mezi 6 a 7 vstávám. Vy vstáváte? Vy jste nějak nemocnej nebo něco? No, až do dneška mě to nenapadlo, že to je diagnóza a evidentně jo. Vy vstáváte v 6-7, když si jdete lidem v jednom. No, samozřejmě večírek, pak člověk ne, to musí ne, trošku ne. Hajat díl, že jo. No. Ale za normálních okolností jo, takhle no. A proč v 6-7? Jako samovolně se zbudíte? No, ano, ano, no. No. Já tak v 8, v 9. A žádný stáří, že by to bylo ve 4 už nebo tak něco. To... Teď jste mladý ještě, jenom říkám jako... Ne, to vůbec. Jo, jo, jo. Někdy v noci jako jsou takový močopudný roupy. Jako courání klasický. Tak jako... to já zas nechodím v noci. Jakože nechcete nebo nemusíte? To se pak vidí vždycky. No, no. Ne, tak to jestli někdy, mělo, ale se... někdy, ale to tak jako, když si člověk dá pozor a od 2 hodin odpoledne nepije, tak už nejde. Ale... Tak to nedělám dobře úplně. Ne, ale to mně přijde, že spíte málo, a oni jsou takový typy, co spí málo, čili vy jste vlastně takový raní ptáček, který ponocuje. No, taková kombinace, no, ale mně to stačí těch 5 hodin. No, ale vy jste takový disciplinovaný herec, já vím. No. Fakt, tak kdo říká? Já jsem si to všiml. Jo? No. A vždycky jste byl, to vás ctí. Já teda nerad chodím pozdě, no. No, tak to já taky. Taky jsem tady dneska byl zbytečně brzo. Po kolik chodíte dřív? No, jako do divadla moc ne, to chodím rád jako na poslední chvíli, ale když se řekne, že někdo má někde bejt v několik, tak tam jako většinou, teď abych si nelhal do kapsy, většinou tam jsem zavčasu a mám strašně... Víte, tak vy jste se vytahoval, že chodíte všude na vše. Ne, včas, jsem říkal včas. Ale moje včas nemusí být včas jako těch druhých. Já jsem všude napřed. Jo, aha, tak to ne, to, vy nejste. To ne. Já tak půl hodiny, někdy spíš hodinu. Ještě dřív, než jste měl bejt. No, no. To zase mně přijde hrozně promarněný čas. No to je promarněný čas. No. Jsem prečekal třetinu života. A co tam pak děláte, když jste tam dřív? Nadávám si celou tu dobu. Proč já blbec nepřišel později? Si říkám, zase seš tu kretén, brzo. No. A nepoučitelný ale. Ne, já si nemůžu nic dělat, mě to vyvede z baráku a... No, jestli není lepší to kratší spaní moje, že než to vaše chození brzo. No tohle je hrozná věc a no. Ivanka vždycky říká, kam jdeš, počkej. A já jsem úplně na nervy, že půjdeme pozdě a pak tam jsme včas. Ale když jdu sám, tak já vyrazím, o hodinu jsem tam dřív. A je to děs, že se něco po cestě stane a proto jdete dřív s rezervou? Jako? Nevím, čím to je. Já prostě tam mám být v 5, tak já to všechno spočítám, odhadnu a ve 4 jsem tam. No. Jak porakoní. Říkám si, jsou 4, seš tu kreté nebo hodinu dřív. A tím, jak na všechny čekáte, musíte si dát velký pozor, abyste nebyl nenávistný, když přicházejí. Kde jste? Ne, kde jste, protože jim závidíte, těmhle těm, co chodí včas. Měli hodinu navíc vlastně. No. Jo, to je... A že nejsou dementní jako vy. Že si to umějí spočítat, zatímco vy, kretén, furt počítáte a všude jste o hodinu dřív. Ale já, když bych měl jít na čas, tak mě to hrozně znervózňuje, že přijdu pozdě. Aha. To je mě vás líto, ale opravdu.
tak já... Ne, protože těch událostí, kdy chodíte někam, je tak strašně moc. Ne, to není... Že jste opravdu pročekal strašného času. No počkejte, ale já pak se nevracím ani domů. No. Když mám něco dopoledne, něco odpoledne, tak já už se nevracím domů, protože mám strach, že bych to nestihl. Takže já pak čekám celý půl dny klidně. A platí to i třeba domů, že řeknete v 10 jsem doma a už 9 s klíčem a... Ne, ne, k povinnostem. Jo, takhle. Povinnostem to. Ale třetinu života jsem promarnil čekáním kvůli své neschopnosti zorganizovat si čas. To je velký poučení pro ostatní. No, to jsem vám chtěl říct. Ale vy chodíte jako... No, není to úplně jak švýcarský hodinky, ale snažím se, protože je mě strašně nepříjemný pocit někam přijít pozdě. No to mě taky, no, ale no, já kvůli ale tomu... ne tak, jak vám. Zřejmě. Jako, hele, pět, jako je... pět minut z toho se nestýlí. Ne, to je zase jako, jako jak lidi, vás jo? Vyhodili ze školy, tohle to samý, hele. Jako jedna ošklivá věc za vás je, že trochu kecáte chvílem. Ale Vasil to... Friedrich!